Krásný dobrý den, vítám vás u dalšího dílu investičního momenta. Mé jméno je Petr Lajsek, jsem hlavní analytik společnosti Purple Training a opět se spolu takovou odlehčenější formou podíváme na to nejdůležitější, co se stalo na finančních trzích tento týden. Tak pojďme na to. Tím asi nejdůležitějším, co aktuálně ovlivňuje finanční trhy, je vyjednávání ohledně dluhového stropu v Americe. Opravdu tato taková politická záležitost začíná dost tlačit i na finanční trhy. Vidíme to tady, že opravdu ten dluhový strop začíná se posouvat směrem dolů. Jako z nějakého hororu opravdu začíná extrémně tlačit na trhy. Viděli jsme v tomto týdnu, že například S&P 500 docela výrazně pokleslo. Tady například paní Janet Yellenová, která je ministryní financí v USA, říkala, že opravdu toho 1.6., kdy je ten deadline na vyjednání dluhého stropu, tak už jí dojdou peníze, takže nevím, co bude muset dělat, aby získala peníze na výplaty svých zaměstnanců, je dost možné, že bude muset asi jít do kasína. Nicméně tento týden opravdu těch zpráv kolem dluhého stropu byla spousta. Joe Biden vyjednává zejména s McCarthym, který je šéfem té většiny republikánů ve sněmovně reprezentantů. A právě republikáni trošku hážou klacky pod nohy demokratům. Samozřejmě je to střet takových jiných světů, zatímco demokraté chtějí utrácet více, tak republikáni chtějí naopak škrty a možná podporovat spíše armádu. Takže během úterý, během středy opravdu nebyly žádné dobré zprávy. McCarthy stále vystupoval s tím, že opravdu nejsou vůbec blízko dohodě. Opravdu ten deadline je již příští týden a je potřeba, aby opravdu ten zákon napřed schválila sněmovna reprezentantů, senát, vlastně aby se dal Bidenovi k podpisu, takže toho času opravdu už moc není. Moc mě překvapuje, že opravdu ty trhy jsou docela nervózní. Ale během včerejška přišly dobré zprávy. Zdá se, že demokraté a republikáni jsou velmi blízko nějaké dohodě. Zdá se, že ten dlouhý strop by se mohl posunout o 2 roky. Zdá se, že si i republikáni prosadili to, co chtěli. Vypadá to, že se zvýší utrácení na armádu a ostatní věci by měly zůstat na té úrovni, kde byly tento rok. Takže možná docela negativní zpráva pro státní zaměstnance v Americe, kteří asi nedostanou přidáno v těch příštích 2 letech. Ale zdá se opravdu, že by ta dohoda měla být dosažena snad co nejdříve. Vypadá to také, že se Joe Bidenovi nepodaří prosadit to vyšší zdanění korporací a bohatých Američanů, což samozřejmě se extrémně nelíbilo republikánům. Pokud se kouknete na ten vliv toho vyjednávání o dluhém stropu na S&P 500, vidíte tady obrovský propad právě 22. května i 23. Viděli jsme, že S&P 500 nám odepsalo nějakých 100 bodů. Ty pozitivní zprávy zase pomohly S&P 500 trošku výše. Tady vlastně byly zveřejněny i zápisky z posledního zasedání americké centrální banky, kde vyšlo najevo, že ta pauza v tom zvyšování úrokových sazeb je docela pravděpodobná. Nicméně ty prohlášení těch centrálních bankéřů tento týden hovoří trošku proti tomu a docela se zvyšuje ta pravděpodobnost, že by na tom příštím nebo dokonce v červenci mohlo dojít ke zvýšení úrokových sazeb o 25 bazických bodů. Tak jestli tento týden někdo opravdu pomohl trhům výše, ne na Nasdaqu, ale celkově prakticky všem akcím, tak to byla Nvidia, která zveřejnila naprosto skvělé výsledky, takže opravdu v okamžiku, kdy nám tady zbytek ekonomiky vypadá takto, obrovská inflace, zvyšující se úrokové sazby, hrozba recese, tak ty společnosti, které dělají v umělé inteligenci, tak ty jsou úplně v pohodě, těch se to netýká. Je vidět, že na trhu nám vzniká takové FOMO, kdy všichni ty investoři se snaží vyhledat společnosti, o kterých si myslí, že budou prosperovat díky umělé inteligenci, ať už to je Microsoft, Google nebo právě Nvidia. Akcie Nvidia od začátku roku vzrostly o 160%, takže kdo nakoupil, tak opravdu se může smát. Tady vidím, že Nvidia opravdu drží celou tu americkou ekonomiku na svých zádech. Nvidia měla skvělé výsledky, tržby, zisky výrazně překonaly očekávání. Co bylo ale extrémně pozitivní, tak byl obrovský růst poptávky po datových centrech Nvidia, které souvisí s umělou inteligencí. A také výhled na další kvartál, nebo ten aktuální tedy, kdy Nvidia předpovídá tržby 11 miliard dolarů. Trh předtím předpovídal jenom 7,15 miliard dolarů, takže to je obrovský nárůst a samozřejmě pozitivní výhled je pro trhy vůbec to nejlepší, co může být, protože samozřejmě akciové trhy trošku předbíhají tu současnost. Ta aktuální cena akcí odpovídá spíše tomu, co si lidé myslí, že bude v budoucnosti a i díky tomu akcie Nvidia během včerejška vzrostly o nějakých 25%, což je úplně obrovský nárůst a Nvidia už je 6. největší společnost vůbec na americkém trhu. Přesně tak, to si teď asi přijdou investoři, kteří na začátku roku tu Nvidia nakoupili, protože opravdu 160% od začátku roku je extrémně pěkné.
Z těch pozitivních výsledků NVIDIA však těžilo i AMD, jehož akce vzrostil nějakých 7%, takže celkově i díky NVIDIA se dařilo AMD jako jeden z nejčích konkurentů, no a pak nám hodně zaostává Intel, který vidíme tady, že dlouhodobě je v problémech, dokonce pokud jste někdy na začátku roku 2000 koupili Intel a drželi jste ho do současnosti, tak jste ve velmi velkém mínusu, takže tato akcie úplně není štědrá ke svým akcionářům, zdá se, že ta hudba budoucnosti, co se týká umělé inteligence, tak je primárně NVIDIA. Tady je možná důvod, proč se NVIDIA tak daří. Jim Cramer totiž loni označil za naprosto jasného losera, takhle se jí vysmíval a od té doby ty akcie pustily o nějakých 200%. Dokonce si to můžeme tady ukázat přesně na grafu, to story mezi NVIDIA a Jimem Cramerem. On opravdu byl naprosto perfektní v tom, aby se dělal naprostý opak, protože například tady téměř, když byla NVIDIA na vrcholu, tak říkal, že není úplně ready, aby si bral profity z NVIDIA. Pak jsme viděli ten obrovský propad vlastně během minulého roku. Tady Jim Cramer říkal, že opravdu NVIDIA je úplný loser. Vidíme, že to je prakticky na úplném dně, takže to je úplně neuvěřitelné. A nyní, když je NVIDIA na úplném vrcholu, tak tady Jim Cramer tweetoval, že nepojmenoval svého psa NVIDIA kvůli ničemu, takže úplně nevím, co tohle co se znamená, nevím, jestli jeho pes umřel, nebo co se mu stalo, nevím, jak si tohle to vyložit, možná by stalo za to se na tohle to podívat blíže a možná podle toho uvažovat o tom, co byste dělali dál s těma akciema NVIDIA. Tak teď se můžeme kouknout jenom krátce na ten obrovský gap, který NVIDIA odevřela během včerejška, opravdu to byl růst o nějakých 25%, takže úplně neskutečné výsledky NVIDIA. A opravdu NVIDIA s sebou svezla prakticky celý trh včera, kdy jsme, že Nasdaq úplně neuvěřitelně posiloval. Abychom úplně nekřivdili Jimu Cramerovi, jako tady děláme každý týden, tak ho za něco musíme pochválit. On totiž někdy ke konci minulého roku říkal, že FedEx je prostě buy. Očekali jsme, že ten FedEx bude vypadat nějak takto. Nicméně FedExu se docela daří od té doby. Viděli jsme, že FedEx posílil o nějakých 27% od začátku roku, což je velmi pěkné. Jim Cramer to zopakoval i minulý týden, citoval tam nějakou analýzu Deutsche Bank, říkal, že FedExu se podařilo vyměnit CEO, že tam prochází velké škrty, bude se hodně šetřit, zároveň FedEx navyšoval dividendu. Takže tato společnost se mu stále hodně líbí, tak je otázka, jestli neuzavřít nějaké ty dlouhé pozice a třeba přejít do shortu teď, budeme to nadále sledovat ten FedEx. Tady další taková politická zpráva, jeden z velmi důležitých lidí oznámil totiž kandidaturu na prezidenta, je to Ron DeSantis, je to takový druhý Donald Trump, právě ta jeho popularita výrazně vzrostla během roku 2018, kdy ho hodně podporoval právě Donald Trump, je to tady samozřejmě republikán, guvernér Floridy, od tohoto člověka se to výrazně očekávalo, že by měl kandidovat na prezidenta, myslím si, že bude opravdu zajímavým soupeřem Donalda Trumpa, protože ta politika těchto dvou lidí je docela podobná. Ron DeSantis je možná takový umírněnější, což by možná Američané preferovali. On oznámil tu svou kandidaturu na Twitter Spaces v živém přenosu s Elonem Muskem. Docela zajímavé je, že kvůli technickým potížím to mělo zpoždění asi 25 minut, tak nevím, jestli to nehackoval Donald Trump nebo demokraté. Tady to si dělá trošku srandu, nějaký falešný tweet od Joe Bidena, který říkal, že bude mluvit o své kandidatuře na prezidenta na AOL Instant Messenger, což je něco, co se nepoužívá asi tak 20 let, takže tady trošku si to strefuje do věku Joe Bidena samozřejmě. Myslím si, že ty příští volby budou extrémně zajímavé. Pojďme se ještě vrátit krátce k situaci kolem amerických regionálních bank. Tento týden totiž Western Alliance Bank Corporation, jedna z těch bank, které byly v obrovských problémech, oznámila, že její depozita narostly od konce minulého kvartálu o 2 miliardy dolarů, což jsou přibližně 4%. Takže to byla velmi pozitivní zpráva, ty akcie trošku vzrostly, stále jsou ale nějakých minus 40% od začátku roku. Přesně tak, nemáme se ptát, že na jejich věk, mužů na jejich plat a bank na jejich risk management, takže uvidíme, co vypluje samozřejmě při další výsledkové sezóně. Jak opravdu si nastavil budík na začátek července, kdy bude další výsledková sezóna, banky většinou nám oznamují jako první, takže opravdu jsem extrémně zvědavý, co ty regionální banky oznámí, jaké budou propady těch jejich depozit. Pokud budou výraznější, jak je dost možné, že i díky sociálním sítím se zase rozšíří ty rany na banky a moc bych se nedělal, kdyby nějaké další banky byly v obrovských problémech a třeba přestaly existovat. Sledoval bych tu Western Alliance, First Horizon a Pacific West Bancorp. Takže tyto banky to jsou ty, které byly hodně ohrožené už teď v květnu. Uvidíme, co přinese červenec.
Minule jsme se tady bavili o vůbec nejhorší investici v historii, kdy majitel 10% Apple to prodal za nějakých 800 dolarů. Dneska by to samozřejmě mělo úplně obrovskou hodnotu. Tento týden dokonce bylo výročí další opravdu velmi špatné investice. Už se tady z toho stává takové běžné okénko u nás v Momentu. Byl totiž Bitcoin Pizza Day, což je 13. výročí dne, kdy jeden programátor, tady Laszlo Heines, utratil 10 000 bitcoinů za dvě pici Papa John's. On napsal do nějakého fóra, že chce dokázat opravdu to, že bitcoinem se dá platit. Teď to byla vůbec jedna z prvních transakcí, takže je to extrémně důležité pro historii bitcoinu. Nabídl 10 000 bitcoinů někomu, kdo mu donese pizzu, což akceptoval nějaký chlapík, donesl mu dvě pici, dostal za to 10 000 bitcoinů. Dneska by to mělo hodnotu kolem 260 milionů dolarů, takže asi ten programátor si teď trhá vlasy. Já jsem o něm četl, že dokonce za podobné nákupy v dalších měsících utratil až 100 000 bitcoinů, takže opravdu přišel obrovský majlant. Docela zajímavé je, o čem se teda moc nepíše, tak ten chlapík, který inkasoval těch 10 000 bitcoinů, tak to údajně také všechno utratil velmi brzy za cestování po Americe, takže ani tento člověk nemá asi úplně klidné spaní. Tady samozřejmě Donald Trump to může označit za úplně nejhorší trade deal ever, ale samozřejmě kdo mohl tušit, že v rámci největší slávy bude bitcoin mít cenu přes 60 000 dolarů a těch 10 000 bitcoinů bude 600 milionů dolarů, takže je to samozřejmě tak trošku smutné. Tak pojďme se kouknout na to, co nás čeká ten příští týden. Stále pokračuje výsledková sezóna. Uvidíme Broadcom, Hewlett Packard, Dollar General, CrowdStrike nebo Salesforce. Makroekonomické události budou extrémně zajímavé. V pondělí v USA tedy Memorial Day, takže se neobchoduje. Bude se samozřejmě řešit ten dluhový strop v Americe, takže to budeme opravdu sledovat bedlivě. Bude důvěra spotřebitelů, ISM CPI opět. V neděli nás čeká meeting kartelu OPEC, takže to bude extrémně důležité pro trh s ropou, v Číně také PMI ve výrobě. Já vám děkuji za pozornost, tradičně vás pozvu, abyste se podívali na odkazy pod videem, je tam nejen přihlášení na naše newslettery, také na webináře, které pro vás připojí pravidelně mý kolegové. Budu se na vás těšit příští týden, mějte se krásně, nashledanou.